Příjemné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 11. června 2020 a my začneme, jak jinak, v USA, kde se toho děje opravdu hodně. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Článek vyšel dnes naproti proudu parlamentních listů a jeho titulek zní Mechanismus zvaný overkill. Zvyšují pogromy Trumpovy šance na zvolení? Bezmezná nenávist takzvaných demokratů. Příkopy dělící společnost se mění v propasti. Kdo zradí? Občanská válka nejpozději v zimě? Petr Akopov se zamýšlí nad šílením demokratů a rostoucími vyhlídkami Donalda Trumpa znovu v listopadu vyhrát prezidentské volby. Nic z toho, co hlupák dělá, nedopadne podle jeho představ. Tato lidová moudrost bezesporu platí na to, co se děje v USA, nebo spíše na snahu bažin osedlat si rasové a sociální protesty po vraždě George Floyda a obrátit je v lidové povstání proti Donaldu Trumpovi. Plán to byl původně prostý, ale potom všem, kdy v boji proti Donaldu Trumpovi bylo v posledních letech použito všechno možné i nemožné, nejprve byl misogyn, nenávidějící ženy, pak rasista, ruský agent, tyran a nakonec blázen. A s nulovým výsledkem, včetně bezvýsledného pokusu o impeachment, bylo možné očekávat lecos, včetně pokusů o atentát. Díky bohu, Trump je stále naživu. Ale jak ho vyhnat z Bílého domu? Podtitulek: Na hraně občanské války. Pokud zapálíte dům, šváby zajisté schoří také. Neskoušeli jste to? Tak to zkuste. Stačí jedna sirka. Pokus rozehrát hru na hraně občanské války, v závorce přinejmenším vyprovokovat jejího ducha, aby se zabránilo Trumpovu znovuzvolení, je přesně to, co nyní sledujeme ve Spojených státech amerických. Nikdo samozřejmě smrt Černocha v Minneapolis neplánoval, ale když už to vyvolalo tak obrovskou odezvu v americké společnosti, která byla beztak již dost podrážděná koronavirem, protesty pod heslem Nemohu dýchat bylo snadné obrátit proti Bílému domu. Trump může za všechno, je to typický bílý bohatý rasista, pryč s ním. Trump, že bojuje proti drancování, nikoli lže, staví se proti protestům jako takovým. Závěr je prostý, je to diktátor, dokonce chce proti lidu poštvat armádu. Organizátoři kampaně si pochopitelně nemyslí, že s Trumpem smetou i samotný americký stát, protože nevěří, že je v sázce osud USA. Vždyť je to jen politický boj, ten má někdy velmi ostré hrany, ale v případě Trumpa, který se dostal do prezidentského křesla, kdo ví odkud, no tak to my bychom věděli odkud, samozřejmě ze stáje globálního prediktora, jsou všechny metody dobré, je to šílenec, buran, hulvát, který pohřbí USA, pokud zůstane na další funkční období, takže je naší povinností zabránit jeho znovuzvolení jakýmikoli prostředky. Tak nějak se hájí ti, kdo nyní podpalují Ameriku, aby vykouřili Trumpa z Bílého domu. Podtitulek: Vzpoura elit. Trumpův oblíbený televizní moderátor Tucker Carlson řekl: Privilegovaní lidé v naší společnosti protěžují zoufalce, aby všechny ostatní odstavili od vlády. Nejde jim o rasovou spravedlnost, usilují o totální kontrolu. Zde je velmi důležité od sebe oddělit dva problémy, sociálně-ekonomický a politický. Ve Spojených státech roste sociální a rasové napětí, ale nemá to nic společného s Trumpovou politikou. Naopak,
Americký prezident se snaží posílit americkou ekonomiku a tak zvýšit životní úroveň obyčejných lidí. Dostal se tak do střetu s elitami, které se zakuklily sami do sebe a zajímají se pouze o svoje věčné setrvání u moci a o pokračování amerického imperiálního modelu jako nástroje globalizace. To je výborně napsáno, přesně tak to je. Sociální stratifikace a mezirasové rozpory se vzájemně kříží a situace se každým rokem zhoršuje. Karanténa a nezaměstnanost jen přilili olej do ohně. Ale samotné protesty ještě ničím podstatným nehrozí. Pro Ameriku je nebezpečné něco jiného. Snaha prohlásit odvetná opatření ze strany vlády, včetně boje proti drancování, za antidemokratická, protilidová a nezákonná. To znamená delegitimovat vládu jako takovou, protože tím se prokazuje, že protest má vyšší autoritu, vyšší legitimitu, že je v uvozovkách hlasem lidu a tudíž může být postaven proti vládě. V tom tkví celá podstata problému. Bažiny se nestarají o černochy a chudinu, chtějí jen získat zpět všechny páky své moci, včetně Bílého domu, který podle jejich názoru ztratili shodou nepříznivých okolností při volbách v roce 2016. Podtitulek: Bezradnost bažin. Washingtonské bažiny nic nepochopily a ničemu se nenaučily. Trump se stal prezidentem v roce 2016 právě proto, že země již byla v hluboké krizi, do níž ji zavedly právě elity z obou parlamentních stran zapouzdřené do amerického establishmentu. A muž, který se nikdy nezabýval vrcholnou politikou a který o celé této krizi a charakteru elit mluvil přímo a nepokrytě, byl právě proto Američany zvolen za jejich prezidenta. Mnozí z těch, kteří tehdy hlasovali proti Trumpovi, tedy za Clintonovou, byli vystrašeni o ním v uvozovkách Trumpem, jakého stvořila média. Ta s ním byla ve válce a strašila americké voliče jeho v uvozovkách rasismem. K velkému překvapení demokratů však během let Trumpova prezidentování vzrostl počet jeho stoupenců mezi černošskou a obecně barevnou populací, stejně jako vzrostly příjmy této vrstvy americké společnosti. Šanci porazit Trumpa by měl pouze druhý Trump, osoba, která není spojena s elitami a nezdílí jejich názory. Demokraté takového kandidáta měli, senátora Bernieho Sandersa, jemuž v roce 2016 podvodem sebrali nominaci za demokratickou stranu. A ani teď mu nedovolili kandidovat. Socialista Sanders není pro elity o nic lepší než národovec a izolacionista Trump. Postavením Joe Bidena proti Trumpovi globalistický establishment prakticky vyjádřil svůj stav bezmoci. Porážka bývalého viceprezidenta tak byla téměř jistě dopředu dána. Podtitulek: Marné naděje. Pak ale přišel koronavirus a kolaps ekonomiky a demokraté vycítili své šance. Jenže prudký pokles ekonomiky vystřídal stejně rychlý růst. A tu najednou zabili George Floyda. Trump je rasista. Tak znělo jedno z prvních obvinění současného prezidenta i hned poté, co se jal v roce 2015 kandidovat na prezidentský úřad. Nyní v uvozovkách rasistu znovu vytáhli na světlo, přičemž doufají, že vlna lidového hněvu se do listopadu neuklidní a konečně Trumpa smete. Ale uplynulý týden protestů naznačuje něco úplně jiného. Americká společnost se ještě více polarizovala, ne proto, že by Trump řekl nebo udělal něco provokativního, ale proto, že politici a média podporující protesty začali na prezidenta útočit.
Ten říká pouze to, že je nutné zastavit drancování a obnovit pořádek. Polarizaci vyvolaly požadavky na pokoření Bělochů jako rasy a výkřiky o jejich kolektivní vině. V důsledku potom řada případů bezmocnosti nebo svévolného ústupu policie. Trumpovi příznivci se kolem svého prezidenta ještě více semkli a je velmi těžké si představit, že by se stejným způsobem barevní semkli kolem Bidena. Nikdo si nepřeje chaos a pogromy a demokraté se postavili proti prezidentovým pokusům obnovit pořádek. Biden sice může navštívit všech 5 pohřebních obřadů na památku Floyda, nelze si však myslet, že by černoši vážně uvěřili tomu, že jejich život se zlepší, pokud v listopadu zvítězí bývalý Obamův viceprezident vzešlý z krve a těla establishmentu. Přitom demokraté potřebují nejen hlasy černochů, ale všech menšin, zejména těch původem z Latinské Ameriky. A jejich postoj k Trumpovi se postupně za ta léta také změnil k lepšímu. Podtitulek: Zarputilost demokratů. Do voleb v USA zbývá jen 5 měsíců a je zřejmé, že demokraté je budou vést v duchu hesla nemohu dýchat a snažit se ho aplikovat na celé Trumpovo prezidentství. Tím však pouze pomohou k jeho znovuzvolení, protože i mnoho nerozhodnutých se odkloní od těch, kdo jsou ochotni si zahrávat s ohněm a rozdmíchávat rasovou a sociální válku. Na to člověk nemusí být ani socialista, ani bojovník za lidská práva, jak řekl sám Biden v nedávném rozhovoru. Porazím Joe Bidena. Sázkou na vyhrocení rozporů demokraté riskují, že prohrají víc než pouze volby. A bude to ještě horší, pokud se i po listopadu nerozhodnou změnit způsob boje. To znamená, pokud neuznají výsledky voleb a druhé Trumpovo vítězství. Budou odhalovat domnělé podvody a falzifikace, na které se ovšem sami chystají, požadovat přepočítávání hlasů, případy půjdou k soudu, ale tam se vše bude protahovat na rozdíl od roku 2000, kdy Bush porazil Al Gora. Hrozí, že do 20. ledna 2021, kdyby mělo začít nové prezidentské funkční období, bude situace váznout. Bude váznout také proto, že se může vyskytnout hned několik sporných případů, každý v jiném státě, kdy bude každá ze stran moci interpretovat upravený výsledek voleb ve svůj prospěch. Nakonec budeme mít my více hlasů. Ne, my. To je jako když se hádají ty dvě strany. Pak se do všeho může vložit kongres a následně se budou vyjadřovat jednotlivé státy, čili na počátku příštího roku může v USA nastat reálný stav dvojvládí, nebo minimálně část země nebude uznávat prezidentovi pravomoci. Podtitulek: Z bláta do louže. A totéž může nastat i v opačném případě, při porážce Trumpa, byť šance jsou mnohem menší, a to jak na jeho prohru, tak i na to, že jeho stoupenci v takovém případě neuznají výsledky voleb. Trumpův problém spočívá v tom, že jeho elitní příznivci, republikánští senátoři, členové sněmovny reprezentantů, guvernéři, jsou většinou nucenými spojenci a dočasnými společníky, kteří ho klidně zradí, protože neunesou útoky washingtonských bažin. Navíc mnozí z nich k nim sami patří, k těm bažinám. V případě Trumpovy hypotetické listopadové porážky je mnohem reálnější lokální v uvozovkách povstání mas. Jinými slovy vzpoura rozhořčených voličů, kteří se sjednotí na územním principu a budou se snažit zmocnit místních vlád.
Nyní se pravděpodobnost zmíněného vývoje po listopadových volbách výrazně zvýšila. A to je hlavní ponaučení z toho, co jsme během minulého týdne pozorovali v USA. Tak to byla situace v USA, jak ji vidí pan Petr Akopov. A já k tomu jenom dodám, že stále častěji se začíná proslýchat, že to mohla být operace pod falešnou vlajkou. Tak to známe, často u takových záležitostí se objevují právě tyto informace a takové události také velmi často operací pod falešnou vlajkou bývají, což ovšem neznamená, že je všechno nahrané, že při takových akcích neumírají lidé a podobně. Ale v tuto chvíli, co je zajímavé, když zhodnotíme všechny ty procesy a celé to dění jako takové, že pokud by se prokázalo, že to byla operace pod falešnou vlajkou, ta vražda nebo smrt George Floyda, tak potom to může být první krok či natažený kohoutek k odstřelu, k budoucímu odstřelu bažin. Necháme se překvapit, uvidíme, jak to bude všechno pokračovat dál. Teď se podíváme jinam, a sice do Ruska. Přečteme si článek z 9. června ze serveru časopis argument.cz, který napsal pan Peter Juza. Strategie odložená, ale ne založená. Odborník na postsovětský prostor Peter Juza se ohlédl za květnovým summitem Eurázijské ekonomické unie. Projednávala se strategie organizace, kterou ovlivnily postoje Běloruska i pozorovatelský status Uzbekistánu. Podle plánu se zasedání vyšší Eurázijské ekonomické rady, tedy nejvyššího orgánu Eurázijské ekonomické unie EEU, mělo uskutečnit 19. května 2020 v hlavním městě Běloruska v Minsku. Summit se za účasti prezidentů Běloruska, Kazachstánu, Kyrgyzie, Ruské federace a premiéra Arménie nakonec tak trochu konal v plánovaném termínu, ale ne v Minsku. Byl ze známých důvodů realizován formou videokonference lídrů členských zemí EEU. Začal v 11 dopoledne a okolo 13. už bylo vše vyřízeno. Přitom bylo projednáno všech 10 bodů základní orientace makroekonomické politiky EEU v letech 2020 až 2021, výsledky zahraniční činnosti EEU, ještě jednou to EEU je Eurázijská ekonomická unie, čili výsledky zahraniční činnosti EEU v roce 2019 byly také projednány. Jednalo se také o úrovni konkurence na přeshraničních trzích a byla projednána i informace o narušeních společných pravidel v rámci EEU. Nejdůležitějším bodem z pohledu strategického směřování EEU byl dokument Strategie rozvoje Eurázijské ekonomické unie do roku 2025. Tento materiál, který je jakousi cestovní mapou eurázijské integrace, obsahuje 330 pozic mechanismů a opatření. Jejich naplnění, respektive splnění, předpokládá do roku 2025 vypracování a podpis 13 mezinárodních dohod, více než 60 normativních právních aktů EEU a zhruba 25 změn a doplnění do základního dokumentu. Smlouvy o Eurázijské ekonomické unii, podepsané 29. května 2014 v tehdejší Astaně. No a následně změny v právním systému jednotlivých členských zemí EEU, což je Arménie, Bělorusko, Kazachstán, Kyrgyzie a Ruská federace. V rámci strategie se prezident
Lukašenko snažil prosadit snížení ceny za plyn z Ruské federace a Kazachstánu dodávaný do Běloruska. Kolegy prezidenty upozornil a přesvědčoval, že neřešenou otázkou zůstává tvorba ceny za dopravu plynu v rámci společného trhu EEU. Dnes bychom měli najít v této otázce potřebný konsenzus, zřejmě řekl pan Lukašenko. Prezident Vladimír Putin, se kterým před časem v únoru 2020 osobně jednal v Soči na dané téma, a neuspěl, jelikož se mu zdálo, že Moskva žádá od Minska velké ústupky v urychlení a prohloubení integrace v rámci už staršího projektu svazového státu Rusko-Bělorusko. A Vladimír Putin tedy na ten požadavek pana Lukašenka reagoval stroze. V rámci své řeči upozornil, návrh strategie byl odsouhlasen s výjimkou jednoho bodu, a to tarifu za transport plynu. Současnou formulaci podporují Rusko, Kazachstán a Kyrgyzie a pohled Arménie a Běloruska je odlišný. Pokud by ho změnili, jiné překážky k přijetí strategie neexistují. Pokud zůstanou na svém, potom by bylo asi nejrozumnější vypustit tento bod o plynu ze strategie a schválit ji dnes. Posouzení otázek cenotvorby na plyn může pokračovat na expertní úrovni. Podtitulek: Lišák Vladimír Putin. Pikantnost této pozice je v tom, že Vladimír Putin fakticky neoslabil integrační drive Moskvy, neustoupil ze své cenotvorbové nebo ze své cenotvorby a její filozofie a přesunul odpovědnost na expertní hladinu EEU, za kterou odpovídá jako předseda kolegia Eurázijské ekonomické komise Michail Vladimirovič Mjasnikovič. V letech 2010 až 2014 byl předsedou vlády Běloruska, takže se mu bude těžko ohledat univerzální a konsenzuální formulace, když mu přes levé rameno bude koukat jeho bývalý šéf Lukašenko a přes pravé jeho vlastní ambice, pomocí které chtěl tento bod zabetonovat ve strategii. Vyjasnilo se i rozložení sil, už nejen osamocené Rusko proti všem, tentokrát se strategickou podporou Kazachstánu, obě země těží velké objemy plynu a Kyrgyzie. V pozici očekávání, že budou dostávat plyn za speciální nízké ceny zůstaly Arménie a Bělorusko. Prezident Kazachstánu Kasym Žomart Tokájev na základě této diskuze navrhl odložit přijetí strategie s tím, že takový významný dokument, který bude základem eurázijské integrace do roku 2025, se musí přijmout po dopracování a bez sporných pasáží. Měl ještě jeden argument. Vysvětlil, že strategie by se měla přijmout při nejbližším osobním setkání, které se dříve či později uskuteční a my se uvidíme osobně. Tento návrh, nakolik šlo o rozumný kompromis a i proto, že Kazachstán jako ideový zakladatel eurázijské integrace má velkou integrační autoritu, byl akceptován. Takže strategie rozvoje Eurázijské ekonomické unie do roku 2025 se bude ještě tříbit a bude nanovo posouzená v jiném formátu a v jiné době. Abychom nezapomněli, na pracích, expertních setkáních k vyprecizování strategického dokumentu se jako pozorovatelé s perspektivou členství zúčastní Moldávie a už i Uzbekistán, který po vnitrostátním schvalování získal statut pozorovatele v květnu 2020. Podtitulek: Občané versus poslanci. V zákonodárné dolní komoře Olii Majlisu Uzbekistánu návrh získal následující skóre 82 pro, 32 proti a 14 se zdrželo. V Senátu
Uzbekistánu byl stav následující: 71 pro, 16 proti a 4 senátoři se zdrželi. Teď se podívejme na to, zda poslanci a senátoři vystihli nálady v Uzbekistánu směrem k EEU. V zemi není sice tradice dělat průzkumy veřejného mínění, ale ve vztahu k EEU a VTO se takový výzkum uskutečnil. Realizovalo ho Centrum ekonomických výzkumů a reforem při administraci prezidenta Uzbekistánu. Základním výsledkem výzkumu hodnocení vlivu možného vstupu Uzbekistánu do EEU a VTO je, že 74% respondentů podporuje v budoucnosti vstup Uzbekistánu do EEU, 16% je proti, 4% zaujali neutrální pozici a 6% neumělo odpovědět. Z věkového pohledu má největší podporu vstup do EEU mezi mládeží do 20 let a u dospělých 40+. 80% podpora. Kategorie 30 až 39 let vykázala podporu na úrovni 23%. Co se týká možného vstupu do Světové obchodní organizace VTO, je situace trochu podobná a odlišná současně. Rozhovory o vstupu do VTO obnovil Taškent v roce 2017, kdy došlo k jejich přerušení po událostech v Andižanu v roce 2005. Výrazně se v tomto procesu angažuje hlavně finančně i Evropská unie, která od pozorovatelského působení v EEU paradoxně Taškent odrazovala. Za vstup do VTO se vyjádřilo 78% respondentů, 8% bylo proti, 8% se nevyjádřilo a 7% nevědělo odpovědět, čili neumělo odpovědět. Výzkum se realizoval na vzorku 1300 respondentů, 79% muži, 21% ženy, s rozložením po celém Uzbekistánu. 37% tvořili studenti vysokých škol, soukromí podnikatelé 27%, státní správa 19%, vědečtí pracovníci 4%, ostatní 1%. A ještě jedna informace z kuloárů Eurázijské ekonomické unie. Poté, co se v roce 2018 stala pozorovatelem Moldávie a v roce 2020 Uzbekistán, o podobném statutu uvažuje i Havana. Jednání s Kubou delikátně pokračují, pokud si k tomu ještě přidáme funkční dohody o obchodně ekonomické spolupráci s Vietnamem z roku 2016, s Čínou 2018 a Íránem 2018, tak je to od roku 2015 dost solidní záběr tohoto integračního seskupení. Tak jak vidíme, či spíš slyšíme, Eurázie jede, Ruská federace se spojuje jednak s bývalými sovětskými republikami, ale také s Čínou, Íránem, Kubou a podobně. Zatímco v západním, v uvozovkách vyspělém světě se dál bourají památníky. Asi jste zaznamenali, vážení přátelé, že dnes se dočkala podobného zacházení jako socha maršála Koněva i socha Winstona Churchilla. Někdo posprejoval sochu Churchilla na Žižkově jako protest proti rasismu. Ničení soch a pomníků související s protesty proti rasismu po smrti Černocha při policejním zásahu v USA dosáhlo i do Prahy. Na soše bývalého britského premiéra Winstona Churchilla na stejnojmenném náměstí v Praze 3 se objevil nápis, že byl rasista. Stejný nápis v angličtině se nedávno objevil na originále Churchillovy sochy u sídla britského parlamentu. Dále je na soše v Praze nasprejované anglické heslo na podporu hnutí Black Lives Matter, na černošských životech záleží. Obvodní radnice se o poškození sochy dozvěděla až z médií, nápis nechá hned odstranit.
Náš antigrafity tým jede na místo nápis odstranit. Bude to stát okolo 700 korun, takže nejde o velký náklad. Rozhodně neuvažujeme o tom, že bychom sochu nechali odstranit. Sešlo se nyní několik událostí a lidé na ně reagují, řekla redakci iDnes mluvčí Prahy 3 Lucie Bukovanská. Zda bude radnice podávat trestní oznámení na neznámého pachatele za poškození cizí věci, Bukovanská neuvedla. Zatím o tom neuvažujeme, dodala. Už nyní je ale jasné, že se případem bude zabývat policie. Případ prošetřujeme pro podezření ze spáchání trestného činu poškození cizí věci, za který hrozí až jeden rok odnětí svobody. Škoda byla vyčíslena na částku přesahující 1 000 korun. Oznámil mluvčí policie Jan Rybanský s tím, že po pachateli pátrají. Tady na tom je úsměvné to, že pachatelé si zřejmě neuvědomují, že tímto jdou svým způsobem proti americkým státním elitám, zejména u nás, protože u nás přece Winston Churchill a vše britské a americké je skvělé, jsou to naši osvoboditelé, zatímco všechno ruské, včetně ruských generálů a maršálů, je nežádoucí. Takže je to vlastně úsměvné a dá se říct, že si tímto pachatelé nakakali do vlastního hnízda anebo se střelili do vlastní nohy. A také je na tom vidět, jak jsou ti lidé nejen nevzdělaní, ale i hloupí, že nedokáží rozlišit, které akce v daném místě, v daném státě podpoří jejich snahy o svržení vlády a vyvolání Majdanu a které jsou vhodné či žádoucí proto, aby americké státní elity zde opanovaly situaci. U nás v České republice polít barvou sochu Winstona Churchilla k takovýmto akcím či počinům rozhodně nepatří a ti lidé to zřejmě vůbec nejsou schopni odlišit. Podobně jako když se snažili naši veřejnost před časem, před pár dny přesvědčit o tom, že by měla být zrušena policie, protože je rasistická, také skutek úplně mimo mísu. Mimo jiné to svědčí o tom, že americké státní elity jsou zoufalé a že naprosto ztrácejí řízení, protože předpokládám, že k podobným přehmatům dochází nebo bude docházet i jinde. A to nesvědčí o ničem jiném, než o tom, že v řízení je chaos a že už jenom reagují na vzniklou situaci a snaží se škodit za každou cenu, aniž by ty akce byly dobře vedené, dobře organizované a tím pádem, aby mohly být i úderné. A k tomu Churchillovi u nás, k té soše, ještě jedna pikantérie. Napsali, že Winston Churchill byl rasista. A co myslíte, vážení přátelé? Je to tak daleko od věci? Něco takového tvrdit? Já myslím, že ani ne. Čímž rozhodně nechci říct, že bych tento vandalský čin schvalovala v žádném případě. Nicméně vrací se jim to. Je to typický příklad jednání, pro které máme v českém jazyce jedno krásné přísloví. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. A když už jsme u toho odstraňování soch, tak ještě
Jedna socha to má nahnuté. Už vadí i zakladatel skautingu. Socha Baden Paula má být odstraněna kvůli jeho rasistickým názorům. Úřady v jihoanglickém městě Poole oznámily, že odstraní sochu zakladatele skautingu Roberta Baden Paula kvůli jeho rasistickým názorům. Ve čtvrtek o tom informovala agentura Reuters. Čtvrteční odstranění ale nakonec bylo posunuto kvůli protestům skupiny bývalých skautů. Je to další z řady pomníků, které mají zmizet z veřejného prostoru v důsledku protirasistických protestů vyvolaných smrtí amerického černocha George Floyda. Dál to snad číst ani nebudu, ale všimněme si, nebo spíš připomeňme si ještě další rozměr těchto akcí, a sice to, že se jim daří velmi účinně rozeštvávat lidi mezi sebou, a to rozhodně není dobré. Mám na mysli samozřejmě ty, kteří jsou vždy v pozadí těchto akcí. V tomto případě jsou to americké státní elity, nejspíš George Soros a jejich slouhové a jejich páté kolony. Jindy jsou to zase globalisté. Toto umí obě dvě skupiny velice, velice dobře rozdělovat lidi a potom panovat. A čím více jsou lidé rozdělení, tím krutější tyranie se potom na ně chystá, tím krutější tyranie lze potom nastolit. Bohužel tuto technologii, ty zrůdy, které si říkají elity, ovládají velice dobře. A teď pro vás mám jednu velice špatnou zprávu ze Slovenska. Přečteme si hlavní zprávy. Útok na základní školu ve Vrútkách. Zahynula oběť i útočník. Zraněny jsou další osoby. Na místě je posttraumatický tým i policejní prezident Lučanský. Policisté zastřelili muže, který měl napadnout pracovníky základní školy ve Vrútkách. Zemřela i oběť útočníka. Zraněné jsou nejméně 4 osoby, včetně žáků. Policie uvedla, že po útoku zahynula jedna dospělá osoba. Vůči útočníkovi použili policisté zbraň. Pro agenturu SITA to potvrdil mluvčí prezídia policejního sboru Michal Slívka. Podle dostupných informací policisté útočníka honili, ke střelbě přistoupili až poté, kdy pořezal i je. Na místo směřuje posttraumatický tým i policejní prezident Milan Lučanský. Policie o tom informuje na sociální síti. Kromě něj se na místo neštěstí chystá i ministr vnitra Roman Mikulec za OLANO a předseda parlamentu Boris Kolár. Jsme rodina. Útok se odehrál na spojené škole na ulici MR Štefánika ve Vrútkách s organizačními složkami SPŠ, mateřská škola a základní škola, respektive gymnázium Josefa Cigera Hronského. Muž, kterého útočník pobodal, nebo spíš ubodal, byl zástupcem ředitele gymnázia. Podle dostupných informací škola bude zítra zavřená. Primátor města spolu s ředitelkou v průběhu příštího týdne rozhodnou, jak dlouho ji nechají zavřenou. Podtitulek Oběť a zranění. Podle informací portálu tvnoviny.sk útočník měl ubodat ředitelku a jejího zástupce, který i zraněním podlehl. Informace o tom, zda je obětí útoku muž nebo žena, se původně různily. Zranění jsou i žáci. Incident se měl podle serveru topky.sk odehrát okolo 10. hodiny. Mezi zraněnými jsou údajně 2 učitelé a 2 školáci. Podle televize TA3 bylo nejméně 5 zraněných osob převezeno do nemocnice v Martině. Policie
uvádí počet zraněných 4, 2 dospělí a 2 děti. Útočník byl podle televize zastřelen policií 500 metrů od školy u budovy fitness centra. TV Joj zjistila víc k příběhu útoku. Neznámý muž vešel do školy a nožem začal útočit na děti. Zástupce ředitelky se snažil děti ochránit. Podle některých zdrojů byl útočníkem jeden ze zaměstnanců spojené školy na ulici MR Štefánika ve Vrútkách. Informaci přinesl například portál Aktuality.sk. Policie zároveň upřesnila, že útočníkem je 22-letý Martinčan. Policie informovala, že má situaci pod kontrolou. Podtitulek: policejní prezident. Útočníkem byl bývalý žák. Ve čtvrtek v poledne ve videu na sociální síti doplnil další informace policejní prezident Milan Lučanský. Řekl, že skutku se podle prvotních informací z místa dopustil žák, který školu navštěvoval. Vnikl do školy tím, že rozbil skleněnou výplň. Tam mu bylo ze strany personálu bráněno, chtěli ho zadržet a zastavit, avšak použil nůž, který si sebou přinesl. Tam smrtelně zranil zástupce ředitele školy. Lučanský pokračoval tím, že při útoku utrpěl poranění i školník. Útočník potom vběhl do jedné z tříd, kde měl těžce zranit učitelku několika bodnými ranami. Taktéž zranil dvě děti. Následně se pokusil o útěk, v čem se mu školník pokusil zabránit. Pronásledoval ho. Mezitím bylo voláno na policii a hlídka, která byla v blízkosti, vykonala služební zákrok s tím, že pachatele začali pronásledovat, chtěli ho zadržet, ale ten se aktivně bránil nožem, takže byly použity služební zbraně. Dodal, že na místě zasahovalo více policejních složek, včetně NAKA. Tak vážení přátelé, ještě jsou zde další informace, ale v podstatě jsou to ty, které už jsme četli. Stále se to opakuje. Je to strašné, upřímnou soustrast pozůstalým. Samozřejmě toho zástupce ředitele, ale upřímnou soustrast vyjadřujeme také celému Slovensku, protože tento čin bude znamenat určitě jedno, a sice rodiče se začnou bát posílat své děti do školy. Podívejme se na to, kam jsme to dopracovali, to je hold ta Amerika, náš vzor. A všimněme si, že je to opět to samé. Vyšinutý mladík spáchá ohavný čin, policie ho zastřelí. V tomto případě za povšimnutí mimo jiné stojí, že mladíkovi bylo 22 let, že je nějak hodně těch 22-letých, kteří páchají podobné činy, a čin se stal 11. června. 11. a 22. to jsou čísla globalistů. Rádi se těmito čísly podepisují pod akce, které organizují, ale nelze vyloučit ani to, že si ty podpisy vypůjčili americké státní elity, respektive jejich slouhové. V tuto chvíli není víc informací a těžko říct, která klaka zatím stojí. Samozřejmě, že se všichni budeme tvářit, že to byla náhoda a že nějaký vyšinutý mladík si šel vyrovnávat účty bůh ví s kým. No, myslet si o tom může kdokoliv, cokoliv, ale zajímavé je, že tyto útočníky vždy policie zastřelí, nikdy nebo téměř nikdy nikoho nechytí. Před časem to bylo po tom teroristickém útoku v Ostravě,
jsem četla na toto téma článek, tam bylo vyjmenováno asi 20 případů různých útoků ze Spojených států amerických a scénář byl vždy stejný. Vyšinutý člověk spáchá hrozný čin a posléze se zastřelí buď sám, nebo ho zastřelí policie. Tyto úvahy, které jsem právě přednesla, můžeme klidně nazvat spekulacemi a také pro jistotu, abychom se nakonec my sami nedostali do nějaké ošemetné situace. Ještě jednou upřímnou soustrast pozůstalým a upřímnou soustrast Slovensku a vlastně nám všem. Protože se nám nepochybně podařilo dohnat nejvyspělejší státy světa, alespoň co se brutality týče. I v té smutné události ale můžeme najít něco pozitivního, a to především to, že zaměstnanci školy se snažili ubránit děti, a to vypovídá hodně o charakteru Slováků. Kdyby nebyli ti lidé tak stateční, zřejmě i ten zástupce ředitele nebo ředitelky, který zemřel, a také tam zmiňovali pana školníka, a jistě se dozvíme časem víc o dalších lidech, kteří se zachovali statečně, tak ta situace mohla dopadnout daleko, daleko hůř. Mohlo být mnohem víc obětí, takže bratři Slováci, držte se, jsme s vámi, cítíme s vámi a jsme na vás hrdí za to, jak jste se tomu útočníkovi postavili. Podíváme se do Německa, budu číst zprávu z Facebooku. Včera jsem byl na jedné stavbě v Německu. Byl kontrolní den a já si vyslechl zajímavý rozhovor. Staví se tam škola. Jak vidíte na obrázcích, je trochu atypická. Učitelé budou odděleni od žáků. Uvidí na sebe přes okna a komunikovat budou mikrofony. Kontrolního dne se zúčastnili také zástupci města a školství. Člen městské rady vysvětluje, proč budou pedagogové a žáci odděleni. Ve vyšších ročnících jsou stále častější útoky ze strany žáků na učitele, a to i nožem. Hlavně z řad cizinců. Proto se učitel při takové události může zamknout. Načež zástupkyně školství položila stručnou otázku. A co ostatní žáci? Zástupce města jen nesměle pokrčil rameny a dodal: no, snad policie stihne přijet včas. Tvrdá německá realita. A tento příspěvek i s těmi fotografiemi vystavil na Facebook pan Jaro Kulov, nebo alespoň takový má nick, nebo je to možná jeho pravé jméno, to nevím. Ale tak mě napadá, když dám tyto dvě věci dohromady ještě i s tím, jak rychle se v rámci karantény školy přeorientovaly na dálkové vyučování přes internet, tak si říkám, jestli to takhle náhodou není záměr, jestli skutečně nechtějí lidi ještě víc separovat, a to dokonce do té míry, že učitelé a žáci se nebudou scházet, anebo se budou scházet jenom sporadicky. Totiž na toto téma jsem četla tuším dva články a překvapilo mě, jak rychle se školy přizpůsobily. Téměř obratem okamžitě dostali metodické pomůcky a pokyny. To znamená, že na výuku, dálkovou výuku přes internet, byly již připraveny metodické pokyny. Někdo to musel dlouhou dobu předtím zpracovávat. Tak už v tu chvíli mě to překvapilo a říkala jsem si, aha, takže zde bude tendence k vyučování na dálku s cílem ještě
horší socializace dětí s tím cílem, abychom byli každý z nás co nejvíce sami, a to už od školních let, abychom se nesocializovali, abychom se mezi sebou nescházeli a podobně. Opravdu ta aktivita ministerstva školství, které mělo prakticky všechny pokyny po ruce, byla podezřelá velice. No a teď, když si dáme k tomu další události, například tu novou školu v Německu, kde mají být učitelé a žáci odděleni, anebo i ten útok na Slovensku v základní škole, tak, přátelé, budu zase spekulovat. To všechno by mohlo časem vyústit opravdu v dálkové vzdělávání přes internet. Určitě bychom slyšeli, jak je to skvělé, kolik peněz se ušetří za učebny, za topení, kolik času se ušetří, protože učitelé mohou být třeba doma, žáci jsou doma a já nevím, co všechno by se dalo na toto téma vyfabulovat. Tak doufejme, že tak daleko nedojdeme, ale myslím si, že jeden z cílů toho našeho zotročení, nebo cíl je zotročení a jedním z prostředků toho zotročení je co největší izolace lidí. A když izolace, tak všude. Nebudeme už muset vystrčit nos z domu. Učit se budeme dálkově, nakupovat budeme přes internet, vozit nám věci budou až domů. Viděla jsem to v několika filmech amerických. Zřejmě je to jedna z variant toho, jak může vypadat budoucí svět. Tomu se musíme za každou cenu postavit a nesmíme to dopustit. Tak si dáme také jednu dobrou zprávu, bude ze Slovenska. Na serveru teras.sk nás informují. Soudní dvůr svým aktuálním rozhodnutím podle ministerstva potvrdil argumenty Evropské komise a Slovenska. Brusel / Luxemburg 11. června TASR. Slovensko uspělo na soudním dvoru v Luxemburku ve sporu týkajícím se zdravotních pojišťoven. Soud čtvrtečním rozsudkem potvrdil rozhodnutí Evropské komise z roku 2014, podle kterého různá opatření ve prospěch státních zdravotních pojišťoven neporušila pravidla státní pomoci a zamítl žalobu zdravotní pojišťovny Dvovera, čili Důvěra. TASR o čtvrtečním rozsudku informoval mluvčí ministerstva spravedlnosti Peter Bubla. Velmi nás těší, že se nám po mnoha letech složitých soudních sporů podařilo obhájit, že Slovenská republika při různých opatřeních ve prospěch státních zdravotních pojišťoven neporušila pravidla státní pomoci. Šlo o velmi důležitý spor pro slovenský systém zdravotního pojištění, řekla Beatrix Ričová, zástupkyně Slovenska před soudy EU. Soudní dvůr rozhodoval o odvolání komise a Slovenska proti rozsudku Všeobecného soudu z února 2018, kterým vyhověl žalobě Důvěry proti Evropské komisi. Evropská komise v roce 2014 rozhodla, že opatření ve prospěch Společné zdravotní pojišťovny a Všeobecné zdravotní pojišťovny nebyla nepovolenou státní pomocí. Článek ještě pokračuje, ale v podstatě je to stále o tom též. A co to znamená? Znamená to, že Slovensko nebude platit nějaké nesmyslné pokuty za něco, co nespáchalo. A je to také úspěch ještě minulé vlády, to znamená vlády Roberta Fica, což rozhodně rovněž není bez významu. Vážení a milí posluchači, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc hezky.